Posloucháte Radio Kiss? My tady dnešní téma všechno kolem vojny a vysoké školy vojenské. Mě by třeba, Andrejko, zajímalo, jaký je ten běžný život toho studenta na téhle vysoké škole. Ty jsi říkala, že už jste zaměstnanci. To znamená, jakoby ráno vstaneš a jste celý den v kasárnách? Nebo tím, že jsi i student, tak třeba k tomu už máš nějaký plat? Tak vzhledem k tomu, že jsme zaměstnanci, tak máme i plat, ale vlastně náplní toho našeho zaměstnání je právě studium té vysoké školy, takže v dopoledních a takových časných poobědních hodinách máme vlastně školu, máme různé semináře, přednášky, cvičení a odpoledne vlastně, jak odběr čtvrtá hodina, tak máme volno jako každý jiný student a můžeme vlastně se věnovat nějakým mimoškolním aktivitám. Mm-hmm. Honzo, a můžete třeba po škole prostě opustit kasárna? Máte jako takzvaně volno? Tak samozřejmě, jakož máme pracovní dobu jenom od 7 do 4, tak po té čtvrté hodině můžeme jít prakticky kam chceme. Mm-hmm. No a prosím tě ještě, Honzo, mě by jako zajímalo, my jsme občas ve škole takzvaně házeli, my jsme tomu říkali Ačka, jo, jako že se nám nechtělo. Jak je to na téhle vojenské škole, když by ses chtěl jako takzvaně ulít z nějakého předmětu? Máš nějakou šanci nebo tam je to bez šance? Tak jelikož jste ve služebním poměru, to znamená zaměstnancem AČR, tak musíte docházet pravidelně na ty přednášky, které máte daný v rozvrhu, všechno je daný rozvrhem a je to pro vás povinný. Samozřejmě, pokud je vám zlé, dojdete si k doktorovi, kterýho tam máme, vypíše vám neschopenku, jdete na neschopenku. Jo, takže prostě tam to asi tak nějak jako nejde ušulichat, že dneska se mi nechce do práce, do školy, tak se hodím jako marot, jo? Ne, je to vůbec. Mhm, dobře, tak to je škoda. Na Radio Kiss si povídáme se studenty 4. ročníku Fakulty vojenských technologií Univerzity obrany v Brně.